zdravím a vítejte v aktualizačním videu kanálu Dryodrax Gaming. Chtěl bych tímto způsobem podat aktualizaci, že jsem udělal pár podkanálů, které jsou specifické pro zařazení některých videí do určitých kategorií. Pokud vás zajímá víc, budu následně totiž vysvětlovat jednotlivé kanály postupně. První z kanálů je Retro Gaming. V tomto kanále jsou totiž starší hry, které jsou převážně od starších počítačů a PlayStation 1, případně i dvojky. Dalším kanálem je Story Gaming. Tento kanál se zaměřuje na příběhové hry, interaktivní filmy a podobný žánr. Jedná se o hry, kde vlastně je minimum akce, převážně QTE a podobné záležitosti. Pokud vás zajímá čistě příběhové hry, volky, simulátory a podobný, tak vítejte. Dalším kanálem je Infinite Gaming. Tento kanál se zaměřuje totiž na hry, které jsou neustále aktualizované, nebo se jedná o live service hry, MMOčka a podobné hry typu, kdy se vlastně neustále mění svět a jsou v úzovkách nekonečné. Dalším kanálem je Hard Mode Gaming. Tento kanál se zaměřuje na hry typu Souls, převážně ty, co jsou od From Software, nebo samozřejmě jejich klony od různých dalších studií. Dalším kanálem je VR Gaming. Tento kanál je pro hry, které jsou čistě pro VR, jelikož vlastně jenom PlayStation VR, tak pouze tato limitovaná selekce her se bude totiž momentálně nahrávat jenom. Ale časem možná i další jako Oculus Rift a podobný. Děkuji moc, že jste vydrželi až sem. Pokud se vám některý z kanálů líbil, přidejte ho do svého odběru a pokud vás zajímají další informace, můžete samozřejmě na mým oficiálním Twitter účtu najít případně nový detaily a další. Děkuji a rád vás uvidím příště.